Ahoj, já jsem Petr, vítám vás u dalšího dílu seriálu Top 5 telefonů. V minulých dílech jsme se dívali na Top 5 do 3000, do 5000 a do 8000 a tentokrát se podíváme na 5 nejlepších telefonů do 10 000 korun. Dřív než se dostaneme k tomu prvnímu, který je mimochodem Huawei P9, tak vám ještě připomenu, abyste si dali odběr našeho kanálu a klikněte si klidně i na ten zvoneček, protože potom dostanete i notifikaci a žádný další video už vám neunikne. Tak a jak už jsem říkal, dostali jsme se k prvnímu telefonu, to je Huawei P9. Ten telefon spadl s cenou v průběhu týdne na 7890, tím pádem by se už dostal do toho minulého videa určitě, protože jedná se o vlajkovou loď společnosti Huawei, vlajková loď loňského roku 2016, nicméně prodává se i teď v roce 2017 a k dispozici je v distribuci posledních pár kusů, opravdu jedná se o desítky kusů, takže neváhejte. Tenhle ten telefon je opravdu perfektní, protože disponuje tady těma dvouma čočkama fotoaparátů s certifikací Leica, je to z řady Sumarit a kromě těchto těch dvou 12 megapixelových čoček nebo 12, kombinace 12-20 ještě disponuje 5,2 palců Full HDčkovým displejem, Snapdragon 820 a 3 GB paměti plus 32 GB interní pro vaše data, baterie 3000 mAh a AnTuTu Benchmark, což je výkon v měřícím softwaru, dopadl na hodnotu 94 000. Takže tenhle ten telefon rozhodně doporučuji, protože už jich moc nebude. A dalším telefonem, který zde mám, je BlackBerry D-Tech 60. Značku BlackBerry určitě znáte, protože vyráběla dřív telefony se svým vlastním operačním systémem, poměrně nedávno přešla pod Android, tak jak většina výrobců dneska už vlastně kromě Apple. A tenhle ten telefon, čím se vyznačuje, tak 5,5 palcovým VQHD displejem, co musím pochválit, tak je umístění těchto dvou reproduktorů, protože v momentě, pokud hrajete hry, tak oba tyhle ty reproduktory vám směřují směrem dopředu na vás a nedržíte si je tak v ruce. Foťák 21 megapixelů s conou 2.0, telefon umožní natáčet 4Kčkový videa, přední foťák potom 8 megapixelový s conou 2.2. Telefon pohání Snapdragon 820, 3 GB operační paměti a 32 GB pro vaše data. Interní baterie v telefonu nevyměnitelná, zase 3000 mAh. A teď musím říct ten výkon. Ten telefon má výkon 143 000 v AnTuTu benchmarku a cena 9490 Kč. Já si myslím, že tohle je jeden z nejlepších poměrů cena-výkon. A jediný vlastně vada, jediná vada na kráse u tohoto telefonu, že BlackBerry, jak se snaží udělat opravdu co nejtenčí, tak samozřejmě ten foťák bohužel musí zde vystoupnout. Ale to máme i u jiných výrobců. Takže tohle je jediná vada na kráse, jinak osobně D-Tech 60 musím opravdu doporučit, ten telefon je perfektní za ty peníze. Dalším telefonem je Honor 8 Premium. V minulém díle jsme měli Honor 8, teď přichází premiový model, je to jenom vylepšení toho původního modelu a vylepšení je, co se týká hlavně paměti, tady je konfigurace 4 GB paměti operační a 64 GB pro vaše data. Telefon pohání Kirin 950, což je 8 jádro, foťáky vzadu 12 megapixlovej s conou 2.2, přední 8 megapixlovej s conou 2.4. Baterka zase v tomto telefonu 3000 mAh a AnTuTu benchmark dopadl na hodnotu 98157. Dalším telefonem, který bych ani nečekal do hodnoty 10 000 korun, je Samsung Galaxy S7. Zase vlajkový model loňský od Samsungu.
Tenhle ten telefon je v poměrně kompaktní verzi. Je to tím, že má jeden z dneska už vlastně většinou jsme zvyklí na ty displeje 5,2 až 5,5. Ten telefon má displej 5,1 palců, jinak dále je pohání Exynos 8890. Ten displej ještě, abych se k němu dostal zpátky, tak disponuje rozlišením VQHD, je Super AMOLEDový a disponuje funkcí Always On. To znamená, že vlastně veškeré notifikace stále svítí na displeji, i když displej je aktuálně zhasnutý. 12 megapixelový foťák ze zadní strany s krásnou clonou 1.7 je jeden z nejlepších fotomobilů loňského roku. Můžete s ním natáčet i 4Kčkový videa a baterie v tomto telefonu disponuje kapacitou 3000 mAh a Antutu Benchmark dopadl na hodnotu 131 000. Tento telefon stojí v základní nabídce 12 990 korun, nicméně aktuálně na něj platí akce cashback, to znamená, vy jej sice koupíte za 13 000 korun, nicméně 3 000 korun vám vrátí zpátky Samsung a ještě do Vánoc probíhá akce se šrotovným, pokud nám přinesete váš starý jakýkoliv telefon, tak vám můžeme ještě z té ceny odečíst až 1500 korun. Posledním telefonem, který zde mám, je, a asi si spousta z vás o to psala a byla by chyba tady ten telefon sem nezařadit, je to Apple iPhone SEčko, konkrétně ve variantě 32 GB. Cena tohle telefonu je 9990 korun a to, proč jsme sem jej zařadili, je to, že Apple rozhodně si svý místo v této kategorii zaslouží, ač například parametry, které vám hned řeknu, vypadají oproti ostatním telefonům poloviční, tak přesto telefon si drží vysoký výkon a myslím si, že rozhodně mezi ostatními telefony nezaostává. Konkrétně parametry, display je 4-palcový Retina HD, procesor v telefonu je Apple A9, paměť 2 GB RAMky a 32 GB, nebo můžete si zvolit 128, to už se pak nedostanete, ale do 10 000. Baterie v tomto telefonu 1624 mAh a Antutu Benchmark 131 000. Takže sami vidíte, že i s těmito parametry se telefon dostane hravě na výkon v Antutu těch ostatních. Je to díky tomu, že Apple vlastně vyrábí jeden software pro jeden hardware a díky tomu ten systém je naprosto odladěný. Ne, jestli ne k dokonalosti, tak minimálně velice dobře. Výhodou tohle telefonu, protože jak už jste sami viděli, má 4-palcový displej a není teda problém jej ovládat i pouze jednou rukou. To byla naše top 5 do 10 000 korun. My vám hrozně děkujeme za tipy, které nám dáváte. Rozhodně v tom pokračujte. Zase nám pište do komentářů. Zase se můžete podívat tady na dotazník, který jsme vám sem dali. A příště se podíváme na top 5 telefonů do 15 000 korun. Jestli se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, nezapomeňte dát like a odběr našeho kanálu. No a já se s vámi budu těšit příště. Jmenuji se Petr, huramobil.cz a čau u dalšího videa. Jestli něco nezapomněl.